Takže ahoj, já vás zdravím u čtvrtýho partu na hru Wolfenstein není v order. To po dlouhé době. Co jsem si všiml, tak prostě, když, jak jsem hrál minule tohle to Wolfensteina, tak jsem měl starší verzi a pak jsem se dozvěděl, že ten patch jako novější vyšel hned hned jako po vydání téhle hry, jako, takže jsem se ho tam nainstaloval, protože tady mi to nějak blblo, že tady místo jako tady těch textů mi tam psal nějaký value, tak neviděl jsem, co je co. A nevím, jestli se to bude sekat, protože já jsem to tady zkoušel minule nedávno nějak a jak se to sekalo, no, tak snad to bude v pohodě, no. No prostě. Prostě, a i nevím, kdy jsme skončili moc, jako, takže zase mám webku, takže snad mě vidíte. Není to nic moc, no, ale tak si zní E, tak asi bez, seká se to, no, a když bych to vypl, tak by se to nesekalo, to je zajímavý. To mám trošku, já se nemám místo. Koč na druhou stranu. Tak Jo, hodím mu zbraň. Asi mi načítají textury, tyjo. No, zatím to jede v pohodě, jakž takž. Ale dělej. Tyjo, počkej, ne, až nemůžu. Jo, teď. Ukládání asi. Tak teď já. Tyjo, dobrý, dobré. Ne, bez tak asi něco ne. Já se musím držet, ne, teď. A co, to nevím. Interakce nějaká ukázková, no jasný. Tak teď něco se stalo zase, jestli nějaký skript nebo něco. 30 fps, no to je jasný, že tady to má teď v tom monitoru. A to kládá nebo něco. Zlobení, no jo. To je to místo, nějaká laborka. No. Co pak? Můžu jít dál, nebo co? Co to je, tyjo? Já si taky si budu muset dát pozor na granáty, protože ale to nic, o tom moc není vidět, tak ten jakoby ten varovák, já bych to řekl. No, že jako hází granát, no někdo tak. Co? Teď nevím, co tam byla napsaný mapa, kaž, no, dobrý. Zatím to je zase tak velký. Co mám vypnout? Mám co dělat nebo něco. Dobrý. Nebo v pohodě, kaž něco. Já tu hru moc neslyším, nevím, jestli budu slyšet i v záznamu, ale já to mám jinak nastavený. Uteč se spalovny, jak? Či Ečko. Nic. Ečko. Nic, a tady taky nic, ne. A přece jenom tady něco je. A co mám Ečko, jo? Čili to. Najdi klíč, ježiš. Takže jo, ještě tady vlastně. A tady něco je, ale tady kaničky teď nepotřebuju asi. Potřebuju? Nepotřebuju, asi jo. Nebo nevím, jestli jsem jí vzal tak klíč, to vem. Tak to se samozřejmě vezmem a tady to asi nepotřebuju. Ježiš, Maru, to hoří. Uvidíte. Hodně. To já se budu na cestě. Jelíte? Je to zase takhle. Tyhle. Co je? Tady nestuj tady. Tady nemůžu. Tady tak. Co je? Houhní. Koho mám zachránit? Jo, tady toho, ježíš. Ečko. A to vždycky zapomíná tady to, tyhle. Prvně uteč z toho, ježíš. A cokoliv. Asi jsem umřel. Ale to jsem neviděl, co mám dělat, takže asi. Bude problém. Sní E. Tak tohle odemknu. A co teď mám dělat? Čekaj. Asi budu muset něco to. Jo, rychle to. Rychle pryč. Pryč.
Dobrý, snad. Dobrý, tak tam to asi bylo nějaký to, nevím. Asi jsem to neto. Mapa, aby. U ty spawny to mám. Tady něco Ečko, to si vezmu, protože já bych zase to ubírat životy samozřejmě, že jo. Ježmarja. Můři. Takže přebím, počkej. Zase nějaký roboti jak v tom. Samozřejmě to také nezabiju, to mi zabije bez takový něco, že by to ubírá životy sakra, to je prostě hra. Jako to, tuhle, ta lékarička, když mám jakoby na maximum životy. Pomocte mi, ježišmarja, už nehejte. Jdu za cenu, to ještě jako jde, ale... Už musím do hlavy, tyjo. To, že se těho kouří, ale to je nic ještě. A je zblízka. Je to ještě v pohodě, ty FPS, ale... Neříkej ho, dokud nepřeskočíš, že jo, protože pak se to může ještě zhoršit. Ty jo, tak umřeš? Co máš ty za zbraně, počkej, abych neplýtoval, no, počkej, Ečko. Za to je dobrý, to je tohle. Když má reálně, počkej, počkej. Dej. Asi mě hučí notebook, nevím. A už, má náboje? Nemá se náboje, jo, mám 0 ammo. Třeba tohle. Ty jo, to je taky boss, ne? Dobrý, tak jiná zbraň. Samozřejmě zase žije, žiju. A tady byla munice, kde počkej. Až to oběhnu ještě jednou, počkej tady ještě, jo. Jo, tady munice, vem to. Jo, to je asi jako na sebraní, no. Ty vole, kde má health bar? Jakože, kde mu ubírám životy. A, ještě ne. No, už to asi bude. Ty vole, ten jeho, to má vydrž, já už mám jeho pistol. No, ty vole. A zrovna, ne, ještě ne. Ty vole. Už mám jenom nůž, ne? Hej, tohle, asi tohle. Tak, a nech si granát. Ty, asi, tady to já nevím, co ty, kolik má, co. A co teď? Tohle, nic asi, co mám ty dělat? To je taky jo, to je vesta asi. Mám nic. Co ještě mám dělat? Jo, vydržte, co je to jo. To je nic. Kapitán, protože pojďme si to poslechnout, co? Co mám se mám poslechnout? A je já. Taký plešoun. Co si mám poslechnout, nebo co? Ježiši, Jesus. Hej, co mám teď dělat? Ježiši. Takový Dan Johnson, tady pasti, tyjo. Co si ještě nebudeš? Jo. Ale co mám dělat, počkej? Něco musím to, ne? Co se děje teď právě? Nevím. Moje lidi zavraždění. Tolikrát. Co to je zase? No já jsem Čech, takže já mám samozřejmě jako to. Neumím moc. Jen z půlky možná. Nikdy. No. Ukáže čeště a nejí se, co si to jazyk. Aspoň polština nebo aspoň to. Aspoň slovenština nevím. Nikdy to je Evropa. Ty se češ ten smrtonož, ne? Nebo smrti hlav. To je jedno. U tomu říká si smrtonož, jako v Return to Castle Wolfenstein. To je klasika. To jsou roboti. Nebo já nevím. No. To je šajko. I tvoje si byli, no, to jako. Jak to je. Budu si dělat jinam? Asi jo, asi ne. Tyhle ne, a moje? Moje jo, nebo ne, už to říkal jsi. Škoda, jaké auto, škoda auto, no. Nebo škoda, no. Škoda auto tady ještě asi nejsem, no. Co máš, kapitán, bez kvělů, jsem já.
Sakra jsem drku do stolu, sakra jsem sanek. A si je všechno v pohodě. Ty zvuky nejsou moc vidět, jako přes tohle to být, jako to. Si si dělat takhle. Ale já taky nemám už dost místa na harddisku, co jsem se poslední díval, tak tam bylo nějakých něco 30, něco giga, jako jo, a teď nahrávám, jako jo, takže snad to vyjde. Takže taky nemám místo, jako ty. Shodeme. No, já nevím, tak já nevím, Ečko, co mám udělat? Já nevím, ty jsi něco zvolil, ale to je jedno, asi, snad. Já bych toho druhého, tak jsem si už špatně udělal. Ve pohodě, jo, no nevím. Já jsem nechtěl toho, já jsem neviděl, co dělám. To přeskočíme, nová časová osa. Celýku věčko, takže můžu nějak kdemkoliv si to ti pomocí dovednosti odvírání záchů možných přístupů do další oblasti. Také můžeš najít speciální vylepšení zbroje, každé je všechny 10% schopnosti, takže mám jako schopnost. Hej. Takže 10 kapitol, kde mám jakoby to. Počet schopností, já nevím, jak se tady, ty, zabití, to potřebuje asi jedno, takže. Kde zjistím, jako, kolik mám jakoby, dostupných bodů, jako na to. Tady to nikdo nevidím. Smrti hlav. Hit. Co potřebuji. To jo, to je všechno pěkný, ale je dlouho, jako nic jsem jako ještě ne, jako si nějak nevylepšoval, takže bych něco měl mít, ne? Co děláš? Ejda. Jo, tak to vem. Ačko, to vím. Musí, jo. Ječko, ukaž. Tak to nechci, ne? Tak vem to, mám pouta, ale. Já už to mám. Když 30, když 3, já to ne. Kulečko. No, ještě? Ještě něco? Tuš je jako to... Co? Kaš? Už něco? Už něco to? Nevím. Co udělat? Co udělat? No tady je, ale co udělat? Přijde, co udělat, ječko? Já povíde. Ne, nevím. No to jistí, to nevím. Co udělat jako? Je to asi mátí, ne? Co mám dělat? Tady ještě je něco, ale tam to je taky. Co mám dělat? Ty vůbec mapa. Pomoc na to už. Co mám dělat? Asi mi to bude trvat. Že mám skočit. Jejda. No. Tak co se mě dělat? Jako? Sorry, omlouval se, že to nechápu, ale jsem to ještě jiný nehrál, tady to. No ještě já to nemám uložený, sakra. To už nám budu stříhat, nevím. Ječko. Ať se mám dělat, jako tam nějaký, to je zmatek prostě, jako. Tady to, tady to, jo. Pačli, to se vezmu, dík. Tam něco, ty mám aktualizovaná. Co? Jo. Píšte, jo, to je to vlastně. No, pojď. A pojď. Hop. No, a teď co? Pane, co? Ty bychom zničit spalovny, a jak vlastně? Já si zjistil svoji trubku. Kde je trubka? To tam jdu šáru, nebo ne, tyjo. Co mi dělat? Ty jsi skočil, jo, ne. Či já skočil na to, dá to, ne. To je už něco, nebo?
Jo, takhle prostě kolečko. Asi. Ne, už. Já nevím, tyjo. Bo ještě žiju, ne? Asi jsem umřel zase. Jesus. S tím, co potrvá, nebo to nepochopím. Čko, když tady zase... No nic, pozastavím to. Tak, jsem tady zpátky a... Já nevím, tyjo. Nic. Tak nic, na to jsem ještě vůbec na to nepřišel nějak, nevím, jestli jsem nějak, něco jsem do toho nějak mlátil, ale prostě právě se nějak zhořelo, takže já se zase podíval na internet a poprý se podíval na internet a uvidím, jak to bude dál. Tak díval jsem se na internet a prostě do toho jednou bouchlo, jedna rana prostě jako už to bylo, jako, no, takže jako nevím. Bez tak to nepůjde mě, že jo. No to jak se do toho trefil a prostě jedna rana, jako jo. Tak se to půjde i mě, že já jsem to zkoušel až to jako to. Vidím, ale on to byl jako rychlý. Tak dělej, no. Asi byl jediný, který mu to nepůjde, jako. Ne. Hej. Jo, už to jde. To už, jo. A teď tady to. No, už to vlastně nejde. Cvěk. Cvěk. Tady jo, tak trupek. Ne. Já nevím, no. Jo, tak další je, že to se mi povedlo jen tak nějak jinak, jako. Nevím ani jak, jako. Dobrý, další. Ty jo, docela jakoby. Co tady, co? Ještě něco. To je, jo, to se tohle to nějak dostane. Dobrý, tak jsem to nějak pochopil, ale nevím, no, ačko, tady jsem to ještě viděl. Ty, ale co teď, jako? Ty, jsem již jedna. Pohybu vyšší, jako ty už, ne? Ty, co mám dělat, tak co ty ve? S tím jsem nepočítal, jako. Ty, ečko. Jo, už tam něco bylo. Jo, už tak, jo takhle, ale co mám dělat když tak? Je to zelený. Je tady už. Ne, tak to jsem zase... Ty jo, jo. A znova, ne, že bez takové, zase znova. Ty jo, jestli jo, tak... To bude to jako... Jo, dobrý, už jsem zalek, že to je... Že to je, ale co mám podělat jako? No. Tady. Co mám dělat, jako? Nic, ale. Co mám zmačknout? Aha, něco jsem udělal, nevím, ani co. A co teď? Rychle uteč. Jo. Jsi špatně, jo? Kacena. Tyve, jo. Sněp. To jsi zase na tom, ne? Nevím. No dá to zabrat, tyve, docela, o mně. No. Asi nejde. Co slyším hru? Na cestě. Co to je? To je nemocnice. Zostawię cię teraz przy oknie, w świetle. O, co ty, o.
No, a tady je okno. Bílá ta vodovka. Taky ten. No, timelapse. Tam taky celou jako sedělo. Cibola. Ale můžu to přeskočit, takže jako v pohodě. No. No to nahrává vlastně, no, jako to dočítá se ten v Polsku. Jo, ušečko. Tak, nevím, jestli to už mám ukončit, protože já někdy to jako to, protože kolik ani nahrávám moc, nevím, jsem tam to nepochopil, jako no, to je dobrý, no. To asi jí nevím. Jde, Ečko. Co teď? Hej, on ji zabil, nebo on ji zabil. Čo, jako, co je, jako zabíjet ženský, to je, to jako, co mám dělat? No, to asi... Ty jo, no. No, doufám, že... No, bez tak rozhodne, ale zabití, bez tak to znám, jako... Co? Přesto i kdy dá to a... Jej. Co jsi udělal? Ty jo. Víš tři! No, to nebudeme muset, nemusíme... Že si to najděte, já si to prostě... No, jsem to mohl nechat, to je jedno, no. To můžete najít, ne? Jak nám hodě, no. Celý můj život, seré na vodě, no. Jej, to je zase taky debilní seriál, jo. Když ho nedávají, zatím. No, ale já bych asi... Jestli to není nějak na čas, tady bych to tak ukončil, je to asi krátký, nevím. Ale jak to už tak pozastavím. Je to sice asi krátký, ale asi budu teď dělat kratší party, nevím, protože teď jako moc se mi to nehodí, nebo tak. Takže jo, takže asi mi se nezbývá než říct, takže pokud se ti video líbilo, ohodnoť video lajkem, pokud se ti video nelíbilo, napiš proč, napiš nějaký komentář nebo se přidáš k odběru, můžeš video i sdílet a v popisku videa ještě bude Facebooka, moje Facebooková fanpage, tam se můžeš stát divákem, to bylo aspoň, jako dá to se mi líbí, to je všechno, takže zatím ahoj.